Dámy a pánové, vítám vás v nově zrekonstruovaném bytě 4+1, který má více jak 130 metrů čtverečních a doprojde jde právě teď. V Plzni, v Mánesově ulici, na vás čeká tento dokonalý byt, který se řadí mezi absolutní špičky. Kvalitní materiály, designový nábytek, prostorné šatny, vychytávka jako noční obloha a mnohé dalšího na vás čeká, jakmile vstoupíte dovnitř. Byt je plně vybaven a připraven vám poskytnout domov, po kterém vy a vaše rodina tolik toužíte. Bytu rovněž náleží terasa a nedocenitelná je tu také garáž, která se nachází přímo pod domem. Co říkáte na tento skvost, přátelé? Pokud vás nemovitost zaujala, žalte telefony, já jsem ready. Mějte se krásně.